Hezký den, vážení přátelé. Mohou slova změnit váš život? Mohou vám pomoci získat život bez hranic? 37 nadčasových principů, které pozvednou váš život k mistrovství. Kdyby existovaly nadčasové principy, které by měly moc plně transformovat váš život, chtěli byste tyto principy znát? Pokud by tyto principy byly uspořádány v prověřený systém kroků, jejichž dodržování by způsobilo celkovou proměnu vašeho života k životu, o kterém jste vždy jen snili. Byli byste ochotní se tohoto systému držet a řídit se jim? Mnoho lidí podvědomě tuší, že existují určité principy, jejichž následování do našeho života přináší jistou předpověditelnost. Každý, kdo je následuje, dosáhne života svých snů, života bez hranic. Jejich nenásledování naopak způsobí, že jejich život směřuje k propasti, anebo nejlépe k šedému průměru. Odhalte i vy tyto mocné principy, ukrývající se v 37 magických slovech, a ujistěte se, že je ve svém životě užíváte a směřujete tak žádaným směrem. Klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Přejeme vám hezký den.